když už si to svatou zvykne, tak se ten předmět zamění. Za něco, čeho by si normálně jedinečí. Zase mohl čichat, on ho zase musí vypátrat a zase dostane odměnu. No a pak se mu staví do cesty různé překážky. Ano, rozumím. Letná Kamenická ulice. Ne, není potřeba, mám předové odpověď. Jako chtěvky, to mají detektivka. Jaký různé překážky? Chemický postřik, vodní tok. Tady v Praze je spíš program, když to pak končí v tramvaji nebo v autě. Kdy přijdeš? Teď víš, že nevím.